Lásko? Pojď ke mně. Potřebuju si tě na něco zeptat. Co se děje? Že se mi hlavou honí zlé myšlenky. A potřebuju se zeptat. Na co? Držela bys moje ruku, i kdybych byl nula. Proč se mě na to ptáš? Dávno víš, že ano. Kdyby se mi na paty začala lepit smůla. Dávno přece víš, že bych tě nenechala spadnout. Držíš moje ruku, šeptáš, že tu budeš pořád. Ale nevíš, jak se cítím, hořím jako tahle foka. Rozlepené oči hledí do dalšího dne. Ano, zvládneme to jenom, pokud budeš vedle mě. Promiň za ten prázdný výraz, promiň za to ticho. Začínám nesnášet větu, takový je život. Promiň, že se občas lásko zapomínám smát. Promiň za všechny ty hádky, stejně tě mám rád. Přál bych si být jako oni, přál bych si být šťastný. Nevím, co to se mnou je, chtěl jsem se zabít. Když umřela Luzka nebo Loperzo, když padla tma. Dusil jsem se jako lem jen 400.